Ďalej sa rozvíjať. Takže Mikuláš, odovzdaj darčeky. Ptáš, co dnes a zítra schystáš. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát. Na ty, kdo s cílem zlým chtějí tvou bráhu skřížit. Šetři si oříšky pro chvíli zlou, kdy sám si náhle přiznáš. Život je pohádkou nedopsanou, že stát se smí jen 3krát.